chodba. No, takový jako dokreslení. Kostnice v kostele svatého Jakuba v Brně. A co? Tady je plastika. A proč je tady smutná ta hudba? No, protože to tady smutný, protože to pohřebiště. Jsme v katakombách pod kostelem svatého Jakuba v Brně. Chrány na ostatky. Teraky v domíšku, víš? Co to je za kým sklep? Nevím, tam jsou nějaký schody nahoru domíšku. Jsou dveře prosklený a zatím jsou schody nahoru a to nevím kam. To se nesmí do míšku, to je zavřený. A co proč ta hlava je červená? Nevím do míšku, to se spíš odráží jenom to sklo. Třetí komora kostnice. Se domíšku tam odráží světlo. To se odráží světlo z těch dveří, víš to? Vydá na mě. Kuk. Tak teď jsme pod kostelem svatého Jakuba v Brně.